Ahoj, opět se vám hlásí doktor Z s dalším videem ze hry Total War Warhammer 2 z našeho let's play za ještěry. Blížíme se k totální porážce Bretonců, aspoň na tomto kontinentu. Já myslím, že ani jinde nejsou. No, blížíme se. Nakročili jsme k tomu. Protože mají ještě přece jenom pár silných armád. Zde se nachází... Dobře, tak to není silná armáda. Zde se... No, taky není úplně nejsilnější armáda, ale prostě mají nějaký armády, ještě řekněme. A tohle je asi největší problém teďka, který mě tady trápí, protože my zde nemáme žádnou armádu, která by se tomuto postavila. A to je docela problém. To je v skutku veliký problém. A zrovna stahovat se mi Silendura tam nechce, protože to by pak na to tady byl Krogar sám a... Kde máme třetí armádu? Tady, že jo? Trapt. Trapt má tři armády. Krok. Silendur. Trapt. To je všechno. Proč jsem měl takový pocit, že mám čtyři armády? Nevadí. My si postavíme tady obranu. Zbudujeme, protože jakmile porazíme Bretonce, tak se vrhneme na asi rituály. S Orionovým táborem nejsme ve válce, to je překvapení, protože my jsme se všema ve válce. Stále máme nespolehlivý, takže s nima nemůžeme určitě obchodovat. You have been granted access to the halls of... Přesně tak. Ani Zlatlan vlastně nám neumožňuje, a to máme nejlepší vztah s ním. Hexuatl. Ono to je teda problém v tom smyslu, že my nebudeme schopni udělat žádnou konfederaci nebo něco na tenhle způsob. No dobře. Karapis, co ty můžeš dělat? Úkladnou vraždu, narušit doplňování a poškodit hradby. Můžeme úkladně zavraždit někoho? Nemůžeme. Můžeme poškodit hradby úkladně? Nemůžeme, ale to je blbá šance. Necháme to bejt. Tady asi úplně stavět zatím nebudeme, protože nevíme, jak tady dopadne, tady taky nebudeme v těchto oblastech stavět. Arkanova věž, tady bych chtěl postavit asi něco na tento způsob, pravděpodobně toto, případně toto. Nějaký ty skinský kněze, ale jim to dodává, že já je i kapacitu toto. Oh. Už tenhle, já myslím, že až tahle budova dodává kapacitu. Olala, to je zajímavé. A tady jsou kněz bestie nebesa, bestie ne... Tak to je stejný, co to dělá? Neposkvrnění a veřejný pořádek a neposkvrnění. Příjmy si všech z této oblasti, ty vole. To není špatný, příjmy, neposkvrnění, veřejný pořádek. Co dělá tohle? Úroveň hrdiny při navrbování pro skinské. Máme tohle z toho. Úplně nepotřebujeme tam to druhý, tak. Necháme si nějaký prašulky asi bokem, možná ještě uvidíme tady v téhle oblasti. Jo, já vlastně tady to mám zaskejveny, sakryš. Po těch pár dílech se skejveny už to začíná splývat lehce. Jep. A co uděláme zde, hele? Uděláme, počkej, takže tady máme v Teotikvě tohle. No, úplně nepotřebujeme dělat to samý, že jo, nepotřebujeme dělat tohle. Tohle bychom mohli tady dělat. To je taky zbytečné docela asi. Jízda, máme tady jízdu v té provincii? Někde. Nemáme. Že jo? Jaká je to ikona? Ikona jízdy. Jízda je tady, myslím, že ne? V
chrámu není. V té tykvě taky není jízdat, že no. Cože? OK. OK. Máme takhle. Takhle. To by mohlo stačit. Uvidíme, co Bretonci, uvidíme co, hlavně co ti vznešení elfové. Ta diplomacie je tady na prd v téhle sérii, protože jsme nespolehliví. A já úplně fakt netuším, jestli nespolehliví jsme, protože jsme prostě nespolehliví. Jestliže jako ve stylu, OK, tak v tomhle, v téhle kampani je Krogar nespolehlivý, máš smůlu, nemůžu dělat žádný konfederace, nemůžu obchodovat. A nebo jestli jsem něco po tento a od té doby jsem nespolehlivý. Já si myslím, že jsem spíš něco po tento, ale smrtonoš je vyzvednut. Smrtonoš je, pokud nezasáhneš, zkáza znovu postihne svět. What the hell? Co? Co to je? No dobře, tak jo. Že, protože se tam píše, že z rady se zapomínají, takže se tvé hodnocení může opět srovnat, no, za 131 kol se nesrovnalo, tak asi úplně si nejsem jist, zdali se tak někdy stane. Dobrá, pevnost Úsvitu, my jsme to tady zabrali, což je fajný. Nevím teda, co tady budeme dál dělat, je, úplně nevím, jestli, já obchoduji já s někým teda. Já s někým neobchoduji, no neobchoduji, nemám žádný smlouvy. V tom případě úplně jako asi nemá cenu dělat to koření tady. Spíš tady postavíme saury. Jak je na tom tady přebytek? Přebytek obyvatelstva 0 plus 60, dvě kola zbývají. Potřebujeme přebytek 5, to bude trvat bůh ví jak dlouho. Není tady něco na přebytek? Tohle jen tak nezabereme teďka ještě. Dáme růst. To jsem nechtěl, ale nevadí. Využijeme situaci, že nás to přesunulo. Tady nic stavět nebudeme. V dosahu samozřejmě... No, jsme, ale... On uteče. Neuteče. Což nemrzí. Tahle jednotka utrpěla nějaký velký ztrátu. Nemají štíty. A je doplníme. To byla největší bretonská armáda. A tím pádem my se vrneme na Lašík. Lašík. Nějaká obrana tam je, ale... To nás vůbec netrápí. Zkus poškodit hradby. Úspěch. Silité, úkladná vražda, oni nikoho nemají, ale... Jak jsme poškodili hradby? 85% průlomů 3, poškodíme je ještě jednou. 40% neúspěch, škoda, nevadí. Zautočíme bez nějakého stavění, blbostí a tak dále. Krogar. Držte pozice. Co vzít, to je vždycky. To je vždycky dilema. Já sice zatím jízdu nemám, ale my se zbavíme skinků. Určitě. Až někdy teda.
S tebou jsem tady někam asi jel, že? Na poklady. Ty můj milý, drahý Kuakico. Kam jsem s tebou ale jel, to je mi záhadou v současné chvíli. Možná na jich. Kuakicach. Tady žádný poklady nejsou, to je nemilé. Hodně velice, převelice nemilé. Tady jsou až na severu poklady. A že jich tady je? Tři. Ty vole, čtyři. Pět. Že bychom se vydali na sever k temným elfům. Šest. Vypadá to, že ano. Akorát by to chtělo se dostat z těch širých vod, abychom neměli přirozené... Já zprvím na to, abychom neměli ty ztráty. Tady jsme ve válce se Skellingama. Pirátama se... S pirátama nejsme ve válce, překvapivě. Dobře. Co ten elf? Co to ušisko? Zmizelo ušisko elfí. Se stáhlo. Ho, anebo se vylodil a dal postavení. To je taky možný. To je taky možný. Firus má obranu. Firus má plnou obranu, má plnou posádku, to je dobré. Nevím ale co stavět zde. Možná něco takového, abychom mohli verbovat i dále. Co dělá tohle? Šance na úspěch. Úspěch, úspěch, pohybový dosah. Zde Alhaik. Počkej, jak je ta provincie teda? To je Martek, Kopfer, Firus, Alhaik. Kopfer, Martek, Alhaik, Firus. To je celá takováhle už celý pobřeží tady. Není špatný. 15% pohyb. Alternativně růst. Úplně asi ne, nepotřebujeme. Veřejný pořádek také ne. Příjmy ze všech budov. V této oblasti, hele, to se asi docela i hodí. Pěde se, tady je docela příjem velký. No, proč ne. Tak, dobrá, dobrá, dobrá. Břady máme, schopnost analyzovat vojska. Ve světové frakci se objeví vojsko zuřivých karnosaurů, stegadonů a bastiladonů. To je super, akorát já to vůbec nepotřebuju, takže to je zbytečný. Ale to bych chtěl někdy to bych chtěl někdy dát asi. Tohle dáme. Se hodí vždycky asi. A je dobrý mít furt asi aktivní, když to jde. Ale... Lotern dělá... Ten rituál, sakryš. To bychom měli poslat na něj nějakou armádičku asi. Hlavně my bychom měli začít armádičko... A tady jsou elefáci. Sami. Teda armádičko rituálovat. To by docela už bylo dobré. Zvládne to Silendur sám dobít Lašík? Asi jo. Asi by mohl. Odemkneme nová kouzla. Právě bychom Krogara poslali proti Nathanaelovi a Silendura, jo, to zvládne v klídku. Lašígo nemá žádnou obranu výraznou. Kolik má hradby? 87%. Silit? Nemáme ten... Děláme to Silitem. To je 100%. No, 90%, ale... Víte, jak to myslím? On může mít Stegaduna. Wow. Prastarý si. Wow. To je hustý.
pak dáme do nějaký armády. Lašík teda začne oblíhat, nebo začneme oblíhat Lašík. Pesy, nejsem jistý, jestli náhodou neutrpíme nějakou výraznou ztrátu, neutrpíme. Krásné. Peníze zase tak nepotřebujeme. Takže já myslím, že v pohodě. Silendure, ty můj kamaráde. Dostaneš Karnosaura? Když už teda rozdáváme ty jídla, tak dostaneš... Teda jídla, ty zvířata v jízdu, tak dostaneš Karnosaura. A doplň si hezky jednotky tady. Lašík jsme obsadili, to je hezké. Tohle zatím teda nebudeme upgradeovat. Počkáme, až to... Až se obnoví hradby. Teď jsme dostali achievement pán zvířat, což znamená měj 3 zvláštní jezdecká zvířata, to je krásný. Zkusíme zautočit na tohle, on se stáhne. Nestáhne, už ví, že konec pro něj. Už ví, že v podstatě skončil chlapec. To je jak úzkej venu tohle. Krok si kořit nad 7. úroveň, chladnokrevné teradony, zuřivé karnosaury, stegadony, pastelodony. My nemáme to moc zase skinky a krok si kořit nad 7. úroveň. To máme, hele. Zase se ale nebudu moc zbavovat těch skinků. Já to pak nějak udělám. Spíš na to zapomenu zase. Máme tohle. Tak, no. A teď už jenom zbývá dobít čarodějovy ostrovy. Tam jsou hradby, obrana žádná. To je krásné. Vezmeme poklad. Piráti mají docela tady dost jednotek. Z Kamila uděláme generála. Ten bude mít vlastní armádu brzy. Veřejný pořádek. To je tady v pohodě, to upgradeovat nemusíme. Z tohle se mi taky nechce nějak nic moc upgradeovat. Tady máme poklad. Trapt. Trapta tady ještě chvilku necháme. My jsme ve válce se Sudenburgem. Jsme, co? Jsme. Tady mají armádu ještě. Mogen z plamene. Nebo plemene? Z plamene. A prosím tě, ne. Nezlob se, kamaráde. Dobrá. Ty se vydáš tedy na cestu. No, ty musíš jít na širé moře asi v podstatě. Ne, ty to objedeš. Objedeme to. Až doak. Karapis. Já nemám ani jednoho tady hrdinu s blokováním armády, to je velice blbé, nepříjemné. Dáme ho sem, kdyby náhodou tady elfisko dostalo zajčí úmysly a chtělo na nás zaútočit. Kdo ještě? A Gorengar. Gorengar. Kde je Gorengar? Jo, ty jsi tady vlastně, sakra, no tohle jsem úplně zapomněl. Železnou disciplínu nebudeme potřebovat. Tak jo. Tak jo. Paráda. Super. To já chci vidět, co bude dělat elfák. Na Lotert jsem chtěl poslat tu armádu, sakryš. Příští kolo. Příští kolo, musím si poznamenat, nesmím na to zapomenout. Poslat armádu. Nakrmit dinosaury. Vyplenit bretonská města. Zabít elfa. Ty šmejde.
Tímto si s chlapče spečetil svůj osud. Pošleme Krogara, nebo pošleme Silendura? Uvidíme, jak je silný. Má 10 level. Předně, kolik máme peněz? Máme dost peněz. Na Lotern pošleme 10 000. Jo, počkej. My nejsme s Loternem ve válce. Já jsem se všem ve válce a s Loternem ne. What? Oni jsou jedničky, co? Oni jsou jedničky. A mají docela navrch, ty bláho, to bude bolet. Hele, ona ta intervence je na prd. Stejně, pokud není asi podpořená úplně něčím, jako je armáda. Pošleme tam Krogara. Silendur je sice blíže, ale tady je někde ten brod, že jo? Tady. Ale Krogarova armáda je silnější. Silendur se pak pustí tady do Čarodějových ostrovů. Nebudeme zbytečně... Ono možná zabije ten. I will hold my hatred for your people for now. Speak your words. Ah, oni jsou ve válce s ním. Ha. Jak to, že nejsou ve válce? Tak to nic, to asi neprojde. Dobrá, tedy. Nějaké poklady tady ještě. Jeden, druhý. Mohli bychom se tam vydat. Dobrá. Tady máme samé ztráty. Tak už to bude muset nějak přežít. Sarjoktuk, to víš. To víš. Silite! Ukaž, začet toho. Ne, Silendur. Silit. Narušíme doplňování, že by. Úkladná vražda je taky fajn, ale naruší doplňování. Počkej. 57 doplňování, 79 vražda. Zkusíme vraždu. Neúspěch. Dobře. Narušíme doplňování. Počkej. Ne, ještě jsem se chtěl podívat. Jsou pomlácený. Lepší takhle. Uvidíme, 57 je málo, ale... Jo, počkej, on tam ani ne to, sakryš, tak nic. Jsem se ani nějak nevšiml, že tam nedojede. No jo, má Stegadona tlustýho, tak to trvá. Tady jsme odkrytý, tady je ta armáda, která na nás půjde ještě. To je blbé. Bychom potřebovali ještě jednu armádu tam. Bohužel, to teďka nemáme k dispozici. Je špatný hrdina. Tak, co to by, kamaráde? Sea King. Ty jsi teda King. Jo. Síla zbraně plus 10% proti všem, kromě těch, se kterými zrovna bojujeme. Tady jsou fakt všichni, kromě těch, se kterými bojujeme. Ty vole, má to cenu? Super, ne? Jasný. Tady něco. Jasný. Tak. A to by bylo asi vše, že zde? Asi ano.
pojďme dál. Uvidíme, co udělá tady armáda Tyranoku. Zdali pak zdrhne zase na moře, jako si myslím, že to udělá. Víte, co se stane? Zlatal mi zabere kopér. Ne, oni to zabrali. OK. Což byla zásadní chyba, protože teďka přijdou ještě o víc jednotek. Ups. Dobře. Dobře. Mně to nevadí. Já to přežiju. Vy ne. Vpád. Zápas, jakým tvojí velcí sauří válečníci bojí s přisluhovači dávného nepřítele, je obdivuhodný, ale v některých divizích už začíná hraničit s fanatismem. A to nám vůbec nevadí. Rychlost doplňování ztrát jednotek, to se mi nechce šetřit a branice. Nechci žádný to. Kolik má teďka? Ten je brutálně v háji, jenže on ví, že na něj neto. Ani Silendur, ten by ho porazil v klidu. Ne, na moře jenom a tam to blbne ten. Musíme takhle tedy. Překvápko. Silite, můžeš narušit doplňování, prosím. 56%. Děláte si ze mě srandu. Kriti... What? What? Tak to je hnus. To radši zkoušet nebudeme. OK, to dopadlo líp. Wow, mě to zabije Silita? Mě to zabilo Silita? Ty vole. Tak to je už jako, to už je jiná káva. To už je jako jiná káva tohle. Tohle chci tady. To víš, že to tady chci. Kde je ten poklad? Tady až někde, tady. Tak. Joktekáš. Přijmi z obchodu, to bylo vtipný. Se znešenými elfy a ještěry, no. Tak to je super. Chrámové straže taky ještě nemám. Tak jo, co ty tady? Ta intervence, ona se vyplatí v podstatě asi jenom, když zároveň s tím zautočíte. Když tam pošlete vlastní armády. Sama o sobě intervence je asi tak nějak k ničemu. Verbovací postavení zaujal, no nekecej. No ale myslím, že my ho dojedeme už, ne? Měli bychom. Hlavně přemýšlím, co zničit dřív tím Silendurem, jestli Čarodějovy ostrovy, anebo zajet na jich a tam zničit tohle. Elfí rozvaliny, co tady má? Dvě verbovací budovy. Tady nemá žádný verbovací budovy, to znamená, kdyby mu zbylo jenom tohle, tak je nahranej. To znamená, drazí, milí, přítomní, že my se vydáme na jich. No samozřejmě, že ten Krogar tam neto. Prkínka, tyjo, zelenýho. No, ty už to nedáváš. Žádný hradby nejsou. Nemá žádný hradby. Respektive já nemůžu dělat nic jiného tam. Co ty tady na mě s těma dráčkama? Zda mundy. Mě bude zase nahánět. Já se k těm pokladům nedostanu, když mi bude takhle nahánět. Never, no. Přesně tak. Never. Never, never. Never. Nevermore. Jasně, tak já zrovna odsaď odjedu a objeví si tady objeví si tu dva poklady. Úžasné.
Majdok. Karapísku, ty můj karapísku. Co kdyby jsi tady šel sem a začal, kolik oni mají level? 1, 5. Pojď, zabojuješ si s jejich agentama. Tak, zkusíme tohle. Doufáme, že mi neuteče. Nechci tohle. On mi možná uteče na moře. Bych to tak viděl. To je jeho šance. Táborový postavení zaujal, takže ví, že to má... ví, že je v háji. Ví, že je špatně. Aha, se pokoušel... Nová mise, zajmi 300 válečných zajaců. No. Už se... pokusit o to někoho zajmout, ale pravděpodobně to asi nedopadne, protože budeme chtít všechny pobít. Deset nepřátel zajato. Tak jo. A ještě dobědeme tohle. A obsadit. Dík. Výborně. Takže jsme zase přišli o všechno, co jsme tady budovali. Úžasný. Silendur přepne, zautočí. Já jsem se nevšiml tohohle Yody, nebo všim, až jsem to odklikal, on cestoval. Nevím teda, jestli bychom tam... asi bychom tam došli do toho paláce. Královští rytíři. Zajel si pro královskou jízdu, aby nás se pokusil porazit. Kletba minus rychlost minus útok zblízka na jízdu. Zajímavé. Vyvolá mantikoru. Mantikora byla mou jasnou volbou. Nebudeme dávat pochodový postavení, protože to by nás v bitvě akorát... to by bylo akorát nepříjemné pro nás v bitvě. My jsme rychlejší. Problém ale je, že... nemůžeme zahýbat, musíme to rovně. Tak jo, no. Kdo ještě? Karapis, karapisku, hele, ukaž mu. Jak se to dělá, jak se vraždí. Takhle se vraždějí nepřátelští agenti. Přesně tak, a ne jinak. A vydáme tady dekret v provincii. Znovu nabité provincii tedy. Příjmy ze všech budov a růst, asi pravděpodobně veřejný pořádek. Počet použití schopností, ale tam žádná, já už se s nikým nebojuju, takže to je jedno. Zkušenosti pro nově naverbované, to taky ne, dáme tohlensto. Dáme tohlensto a to je tak všechno asi, co dáme tuhle epizodu, protože to je pro dnešek všechno. A já vám tak moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video z Editou Warhammer 2 a z našeho Let's Play za ještěry. A my se jako vždy uvidíme zase někdy příště. Tak čau.